Ahoj, jmenuji se Irving Zisman. A tohle je můj vnuk Mary. A dnes si půjdeme koupit nový skútr. Tady se mi líbí. Široký sortiment. Dobrý den, pane. Dobrý den, jsem tu se svým vnukem. To jsme rádi. Jo, kolik stojí tenhle? Kolem $2000. 2000? Jo. A to mám vyloupit banku? Můj bože. Tak Proč co se tomu nepodíváš říkáš? na tam ten Mary? Pojďme se podívat tamhle. Dobře, Jo, chtěl bych o tom vědět víc. Líbí se mi. Jo, vrátím ho zpátky. budu hned zpět. Dobře. Tenhle? Řekněte mi o něm něco. Je to V-Star 66. Aha. Je to opravdu spolehlivý stroj. Pane, jste v pořádku? Do prdele. Že já jsem Co zase se stalo? zmáčknul špatný knoflík. Co se stalo? Jsi v pořádku? Pane, nemám zavolat lékaře. Ne, jsem v pořádku. Co je? Ten starý pán snad projel výlohou. Proboha, to snad ne. Co se stalo? Jo, nějaký chlap projel výlohou. Vyjel výlohu. To vyjel zevnitř? Jo, vyjel tudy. Jak se mu to povedlo? Omlouvám se. Myslím, že je v pořádku. Bože na nebesích. Adios!